Ahoj kamarádi, ahoj toulavci a utěkáři. Zdravím vás, je neděle, je krásně a já po dlouhé době zase vyrazil do lesa. Dneska mám sraz s dalšíma kamarádama, protože tu není signál, takže jsme předběžně domluvení na jednom místě v určitou dobu. Nevím, jestli tam půjdou, nevím, jestli tam stihnu. Tak, pojďte se mnou a podíváme se, co mě dneska čeká a jestli se mi podaří ty kamarády setkat. Tak. Tak, to, co tady vidíte, to je vlastně bývalý perimetr raketové základny Klondike. A zde jsou zbytky oplocení, vnějšího oplocení, takže už jenom vlastně ty betonové patky a betonové sloupky. Takže takhle se ještě dá dohledat, kde to všechno ta raketová základna byla. A to jsem od té raketové základny zhruba 3 kilometry vzdušnou čarou. Tak. Co pak to tu máme? Odpadky, směs. Zde na Brdech jsme měli nějakou expedici. Už jsem viděl několik cedulek, to je další. Tak jo, je to hezký, to sem dávají. Ještě lepší bude, když to ještě někdo odnese. Tak lesu zdár. Tak, i když je dneska neděle, to znamená, že se nedělá, tak to neznamená, že v lese nikdo není, protože například tady vládne čirý stavební ruch. Tak tady jsou krásné náprstníky. Myslím, že tohle je varianta náprstník červený. A jich tady takhle celá stráň. Podívejte, no to je nádhera. Spoustu. A tak tohle je krása. A mě teďka čeká sešup tadyhletím svahem dolů k potoku a snad pak tam už někde narazím na ty kamarády, za kterýma razím dneska. Bordel. No, nezbývá než souhlasit, no. Oj. Jak my říkáme,
Dovolte mi, abych se vám trochu představil. Jmenuji se Pavel, je mi 46 let a jako většina lidí mám svou rodinu, svou práci, která mi zabírá vlastně veškerý svůj čas a proto čas od času potřebuji utíkat do přírody, z té civilizace, abych dobil baterky, pryč od lidí prostě, ať na jeden den, od rána do večera, nebo na nějaký prodloužený víkend, nebo ještě na díl. Bohužel z časového důvodu většinou je ta první varianta, kdy je to jenom na jeden den, od rána do večera a večer zase vrátit, ale i to je prostě strašně skvělá příležitost, že člověk může vyrazit do lesa s partou, s kamarádem, nebo zcela sám. A je to moje forma dobíjení. Je to asi, většina z vás to takhle má asi taky to samé, to znamená má málo času a rádi utíkáte do přírody. Já při té příležitosti bych chtěl využít toho, že čas od času už jsem na YouTube nějaký video dál, jsou to zatím nějaký prvotiny, nemám žádný ambice natáčet ve velkým. Spíš, když se podaří, tak čas od času sem nějaký to video dám. Tak koukám, zkratka, kterou jsem vybral, je delší a méně pohodlná. Z té strany je taková jedna malá doklinka, to je bažina. Z druhé strany druhá doklinka, opět bažina. Tak teď přemýšlím, na jakou stranu se vydat a kde míň zapadnu. To je otázka. Tak to nevím, zkusíme něco. S kamarádama jsem se nakonec setkal na daném místě. Padlo to dobře. Samozřejmě nechtěl jsem tam natáčet, takže dám jenom pár záběrů z loučení. Bylo to jenom na chvíli, protože kamarádi potom zase spěchali dál. Vraceli se, já ještě vlastně pokračuju ještě do dalšího dne, takže naopak já jsem nespěchal a ještě vlastně s druhým kamarádem Sapérem jsme tam ještě trošku v lese zůstali nějakou chvíli, udělali si oběd, dám jsem zase nějaký video a jinak já razím zase dál vlastně přes lesy a tak. Takže jsem rád ještě jednou, že jsem tam potkal, koho jsem chtěl potkat. Byla to prima parta, i když to bylo na chviličku, bylo to skvělý a za to moc děkuju. Dřív jsem hodně fotil na zrcadlovku, koupil jsem si k tomu spoustu výbavy, moc mě to bavilo, protože zrcadlovka je těžká a protože chtělo už to obměnit to tělo té zrcadlovky, což stojí dost peněz a na to teďka nemám, protože mám rodinu, tak zrcadlovka je ve skříni, práší se mi na ní. Fotil jsem hodně na takový kreativní digitální fotoaparát od Panasonicu, ten byl velice šikovný, malej. To se mi rozbilo, takže to už taky nefunguje. Takže techniku, kterou teďka používám, je to velice jednoduchý. Mám obyčejný mobilní telefon, na který teďka vlastně všechny tyto videa natáčím. Jediné co, tak jsem si ještě teďka koupil z AliExpressu tento trošku lepší stativ. Mám k tomu dálkovou spoušť, takže nedovolilo mi to natáčet žádný speciální efekty, obracení kamery a tak. Ale tak já jsem s tím spokojený. Software, ve kterým ty videa... Tak já opouštím les a pomalu se blížím do civilizace. Takže dnešní výlet už mi pomalu končí. Abych chtěl využít poslední okamžiky, abych se s vámi podělil a vy jste vlastně věděli, co jsem dneska všechno viděl, zažil, koho jsem potkal a nepotkal. V lese bylo spoustu cyklistů, houbařů, houby rostou, krásný počasí. Vidíte, byla dneska předpověď, že by mělo pršet, tak to nevyšlo, jenom trošičku ráno deštík. Takže skvělý počasí a kdo dneska vyrazil do lesa, ať na kole, na koloběžce, s batohem jako já, nebo s košíkem na houby, tak si to určitě skvěle užil. Tak já vám ještě jednou děkuju za zhlídnutí až do konce a tímhle tím bych se s váma rozloučil. Zase někdy ahoj.